Čau borci, tak já mám ještě jedno video ohledně vlastně tady té srandy. Je to takový tutoriál vlastně, protože ten návod tomu není moc dobrý, je to vlastně druhá část, ukazoval jsem, jak se nastaví počítač v prvním videu a ve druhém videu ukážu, co s tím hardwarem. Tak, jak víte, máte k tomu normálně jakoby nabíječku, jako k telefonu s USB kabelem, ukazuju tady, jo. A máte, takhle nějak vypadá ten čip. Bez baterky. Jo? Takže první, co musíte udělat je, že k tomu máte baterky a nabíječku. Tohle to je nabíječka. Tady má vstup pro nabíjení. A vy první, co musíte udělat, že vezmete ty baterky, to jsou baterky. Vložíte je do nabíječky, takhle, zase ukazuju, tady tím letím nahoru, tak, 1, 2 a 3, máte v nabíječce, takhle vypadá ta nabíječka. A teď tu nabíječku připojíte prostě třeba na nabíječku k telefonu, jo? Já mám tady třeba, tak. Takhle, klasicky, když nabíjete telefon. Jo, aby se to líp viděl, jak vezmu tady tu nabíječku. Ta je, třeba tato je připojena do počítače, je to úplně jedno, jo. Takhle. To znamená, že tady si je to prázdný, tady dvě baterky nemám, tady jsou tři baterky. Když je to červený, tak ty baterky nejsou nabitý. Až to zezelená, tady to bude zeleně, svítit zeleně, tady to bliká zeleně, oranžově, klasická Čína. Tady to je červený, když to zezelená, tak jsou ty baterky nabitý, ale já doporučuju, jak to zezelená, nechat to ještě nějakou dobu. Takže určitě to nechte nabíjet třeba 3 hodiny radši. Jo? Minimálně 3 hodiny nabíjet. Ono se to rozsvítí třeba po hodině a půl, po dvou, ale spíš 3 hodiny, klidně 4, když to necháte nabíjet půl dne, nebo když zapomenete, vůbec nic se neděje, jo, prostě. Nabijete ty baterky, to znamená, že jsou zelený, vezmete ten čip, jo, tady vidíte, že vlastně on má ze spoda, vlastně je to čtení toho, je vlastně tady lens, počkejte, já si vezmu, jakoby tady lens jsou dole, jsou ty konektory, kterýma se to připojuje. Takže já vlastně vezmu, vytáhnu tu baterku. Tak. Jo, a normálně tu baterku takhle, jak je tady jakovej obrázek, taková nějaká nálepka. Takhle je ten čip, ukazuju, jo, tady má takové zdířky dvě. Do toho tu baterku zasunu. Jednou cvaknu a to není všechno. A dvakrát cvaknu. A je to tam, jo. To znamená, nabitá baterka je teď v čipu. Ale nic se neděje, protože vlastně já čekám, ten čip čeká, co s ním provede ta aplikace. To znamená připojení na čtečku v počítači. Jo, takže řekl, teď ta baterka jakoby se nevybíjí. Ale lepší je tam zbytečně jí tam nedávat samozřejmě. To znamená, těsně než budete košovat, než budete chytat holuby, tak teprve nacvaknout nabitou baterku do čipu a zaktivovat čip tím tou procedurou, co jsem ukazoval ve videích. Když holub doletí, to znamená sejmete, to znamená tady lens se to vlastně poměrně jednoduše. Takhle otevře, jo? Takhle se mu to otevře. To znamená tohle to se dává kolem rodového kroužku. Rodového kroužku, jo. Dám to na nohu a zase zacvaknu. Jo. Je to normálně sundat rukou. Jo, ale musím si dát pozor, aby se to nestratilo do prdele. Jo. Takže zacvaknu. Kolem rodového kroužku. Jo. Tak. To znamená, holub doletí.
Já si ten kroužek od něj vezmu, přinesu ho sem. Jo. A tohle je ta čtečka. Jo, teď není připojená, vidíte, nic na ní nebliká, nesvítí a tak dále, jo, nic se neděje. Takže já si vezmu tady tu nabíječku, z ní vyndám ten kabel USB, klasický. Tohle už musí být kabel do počítače, jinak vám to nenačte, to nemůžete mít nabíječku z telefonu, jasný, no má do sítě, tohle musí do počítače, takže ty data jdou z toho. Dáte, rozsvítí se červená ledka a čeká to na čtení čipu, takže já beru ten čip, vidím, že tady jsou ty tři konektory, tady jsou ty tři konektory a vidím, že tady jsou taky tři konektory, do kterých to se musí zapadnout, to znamená, on to má i ten tvar vysoustružený, jo, beru to na to a zacvaknu. A jak to zacvaknu? Tak to začne takhle tady modře blikat. A když to modře bliká, tak je všechno v cajku. Teďka, realita je taková, že normálně, když byste, jak říká výrobce, když přiletí ten holub třeba po hodině, tak ona by ta baterka měla fungovat. Ale realita je taková, že většinou ta baterka, když ten holub přiletí, to znamená ta baterka, co byla s tím holubem na závodě, už nemá sílu ty data načíst. To poznáte, že vám tady nebliká to modrý. Že to zandáte, ty vole, a nebliká vám modrý. Nemůžete načíst data. Nic se neděje, ale musíte vždycky mít aspoň jednu nabitou baterku. To znamená, to je prostě to, že máte 5 čipů sice, 5 baterek, ale podle mě nikdy nemůžete dát všech 5 čipů. Protože byste neměli nabitou jednu baterku, díky který to pak načtete. Jo, z těch 4 čipů. Takže 4 holuby letějí s čipem, se 4 baterkama a aspoň jednu baterku plně nabitou si nechte doma. Potom totiž, když ten holub doletí a takhle to nebliká, tak to nečte. To znamená, baterka je vybitá. Ale to se neznamená, ty data jsou v tom čipu, ale potřebujete baterku nabitou. Takže když to zjistím, tak to vyndám. Já používám takhle malý šrubováček. Jo, malý šrubováček. Dáte to tady a jenom lehonce si to nadzvednete. Jo? Je to nadzvedlý. Zase zaklapnu, jste to viděli. Nadzvednete. Je to jenom ukazuju, jo? To znamená, když ta baterka je vybitá, vyndáte tu vybitou baterku. Dáte ji do nabíječky, dáte si někam, abyste to poznali, že je vybitá. A vezmete tu, co máte nabitou, a dáte ji do toho čipu. Jo? Zase vložíte, zacvaknete, je to tam. A v tu chvíli, jak tohoto uděláte, dáte to zase na tu čtečku. Tak vám to začne modře blikat a můžete to načíst v počítači. Takže tohle to je celá asi věda a veškerý úskalí, co má ten SkyReader. Ale pomocí tady toho tutoriálu já s tím lítám, jsem s tím strašně spokojený. To, co to dělá, tak to dělá fantasticky. Sleduje to výšku letu holuba, rychlost v každý daný moment, celkový naletěný kilometry, a můžete si vyhodnocovat spoustu věcí, o kterých jste předtím neměl ani zdání. Takže to je všechno. Že ještě jednou rekapituluju. Nabíječka, tu můžete dát klidně buď na počítač, nebo na nabíječku k telefonu do sítě. A čtečka, kterou nemůžete dát na nabíječku telefonu do sítě, musíte ji mít připojenou USBčkem k počítači. V počítači máte nainstalovaný driver, který vám to načte jakoby komport. Jo? Díky za pozornost, borci, a hlavně, ať se ty holuby vracej. A já říkám prostě sláva poštovnímu holubářství. Držte se, nebo všechno nejlepší. A adios, amigos.